Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady krásného darbojánka, srdíčkového chlapečka úžasného. Já jsem ho polekala, on dělá blbosti, ale tady se podívejte, jak on škrábe okolo sebe, jak je spokojený. A on už navazuje i kontakt, ale samozřejmě sem tam se lekne kor, když mám ten foťák v rukách, tak je to takový, že skutečně jednak navazuje kontakt a jednak se může polekat, jinak si hraje, je tady celý takový jakoby vyložený v tom pelíšku, moc se mu to líbí, já ho někdy posunu a on vůbec neuteče, když chci třeba do šuplíčku a ten pelíšek je blíž vlastně těm šuplíkům. Je to kluk, úžasný, krásný, pochází z pražské tržnice, přišel do útulku velice nemocný, měl horní cesty dýchací nemocný, řešili jsme, dlouho jsme léčili, pak probíhalo, to je takové prima videjko, pak probíhala kastrace, revize zoubků, kocourek, je to pořádný kousek kocourka, prodělal vlastně celkem nedávno, ale i dlouho trvala příprava na autovakcínu, musely být vysazeny léky, pak stěry do laboratoře, pak podle kultivace se uvařila vakcína, to také nějakou dobu trvalo. A teď už tu léčbu, tu autovakcínou máme za sebou, pomohlo mu to. Nevyřešilo to úplně problém vlastně kocourkův, ale my jsme s tím ani nepočítali, protože on ty horní cesty dýchací měl zasažené hodně. A je to kocourek, který inhaluje léčebné látky. Jo? Inhaluje léčebné látky, že už jsme doinhalovali autovakcínu a teď inhalujeme vlastně i nadále a inhaluje léčebné látky, pomáhá mu to. Ale úplně super by bylo, kdyby měl vlastně nový domov v bytových podmínkách. Já nevím, co mám dělat dřív. Tady mám jeden zadeček, druhý, třetí zadeček v pemprskách. A tady bez pemprsek, prosím pěkně, nádherný darbojánek. Podívejte, jak on sedí. Jo? Se tam drží, on takhle sedí, tady vykukuje, jak v televizi, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.